Dnešním pachatelem je Peter Lundin. Možná ho znáte, protože mezi dánskými vrahy, zvláště sériovými vrahy, je poměrně dost známý. Hlavně i z toho důvodu, že se objevil v médiích a hlavně bohužel, tak jak to bývá poměrně dost často, až moc na můj vkus. Vzhledem k tomu, že byl v televizi a vzhledem k tomu, že je na první pohled takový jakoby šarmantní a sympatický, našel si spoustu ženských obdivovatelek, které mu do vězení psali. To trošičku přeskakuji, nicméně začneme jako vždy pěkně od začátku. Peter Lundin byl odsouzen za trojnásobnou vraždu, kterou spáchal v noci z 16. na 17. června v roce 2000. Jeho obětí byla jeho partnerka a její dva synové. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražené mysli. Peter Lundin je tedy náš pachatel dnes a podíváme se pěkně jako vždycky na jeho život od začátku do konce. A tentokrát, ačkoliv je to dánský občan a má dánské občanství, tak vlastně téměř celou, minimálně první polovinu svého života se vlastně vůbec nepohyboval v Dánsku, ale na území USA. Ale vzhledem k tomu, že je to dánský občan, narodil se na území Dánska, a to přesně 15. února v roce 1972 ve městě Solrød Strand. Začneme možná trošku netradičně, ještě hlubší historii, protože se podíváme na to, kde se vlastně vůbec Lundinova rodina vzala v USA. V roce 1950 totiž Ole, tedy otec Petra a jeho bratr, se přestěhovali z Kanady, kde mimochodem vyrůstali, do USA. Chtěli se totiž přidat do armády. Kanadská armáda by jim ovšem nenechala dánské občanství. Americká armáda jim dánské občanství zanechala. To byl hlavní důvod, proč se vydali do USA. Začali tedy pracovat v armádě. Bratr Oleho byl poslán do Koreji, kde bohužel zemřel na virus. Ole samotný tak sloužil v západním Německu. A tam se právě seznámil se svou budoucí ženou, mladou Němkou Annou Schaffner. Oba dva se do sebe zamilovali, udržovali určitý vztah během té jeho služby v západním Německu a když služba mu skončila, se nakonec oba dva rozhodli přestěhovat do Dánska, právě do města Solrød. Ole získal práci v Dánsku jako zedník, kde se mu poměrně dost vedlo, a to natolik, že postoupil i výše a byl schopen postavit si svůj vlastní dům právě v Solrodu. V roce 1972 se jim tedy narodil syn Peter a rodina žila v zásadě normálním životem. Anna byla matkou v domácnosti a Ole byl tedy zedník a pracoval na stavbách. Bohužel v roce 1979 Ole utrpěl krevní sraženinu. Já nevím, jestli si to dá říct jako utrpěl krevní sraženinu, ale prostě objevila se u něj krevní sraženina. Sice doktoři ho z toho dostali, z toho nejhoršího, ale následky byly takové, že Ole musel přestat pracovat. Byl zneschopněn, nemohl vykonávat zaměstnání, to znamená, že jediný příjem do rodiny najednou zmizel, což vedlo k finančním problémům a nakonec to skončilo tím, že se její dům dostal do exekuce. Tím pádem se rodina rozhodla emigrovat do Spojených států, takže zbalili, co jim zůstalo, zbalili svého 9letého syna Petra a koupili si dům na Floridě na ulici SS Drive v Ormond Beach. A poté začalo takové trošičku nomádské stěhování se po Spojených státech. V roce 1984 se rodina přestěhovala do Severní Karolíny. Údajně, když bylo Petrovi 12 let, byl odebrán sociální službou z rodiny. A to hlavně z toho důvodu, že jeho matka údajně se o něj neměla dostatečně starat, takže to bylo z podezření zanedbávání dítěte a ze zneužívání. Anna totiž na tom evidentně nebyla moc dobře psychicky a kompenzovala si to konzumací alkoholu. Vztah Oleho a Anny také nebyl úplně moc nejlepší, protože netrvalo moc dlouho a o pár let později se Ole rozhodl Annu opustit, nechal ji tedy v Severní Karolíně, sebral svého syna a odstěhovali se nejdříve do Los Angeles, kde ovšem nezůstali úplně moc dlouho, přesně jenom pár týdnů. Poté se přestěhovali na druhou stranu USA do New Yorku, přes který víceméně jenom cestovali krátkou dobu a nakonec se usadili v Bostonu. Tam ovšem také nezůstali úplně extra dlouho, protože úplně nakonec se dostali zpátky na Floridu, tam, kde vlastně úplně začali, a to přímo do Miami. Tam Ole začal znovu pracovat jako zedník.
Peter začal chodit do školy a dokonce po nějaké době si Ole přivezl Anne zpátky, takže v Miami nakonec bydleli všichni tři. Peter během této doby, bylo mu kolem 16 let, chodil do školy. Když dosáhl 16 let, tak se rozhodl školu ukončit a začít pracovat ve stavebnictví stejně jako jeho otec. Mezitím, co chodil ještě do školy, tak si přivydělával jako spousta studentů, přivydělával si většinou jako číšník. Také ovšem si další způsob, jakým si přivydělával, bylo prodávání marihuany svým spolužákům. Rodina se znovu přestěhovala, když bylo Petrovi 16, znovu se vrátili do Severní Karolíny. Tam Peter opět navštěhoval školu, tentokrát už střední školu, ale pokračoval s tou distribucí nebo s tím prodejem, hlavně marihuany, občas i kokainu svým spolužákům. Někdy kolem 1. dubna v roce 1991 byla matka, tedy Anna Lundin, zavražděna. V té době bylo Petrovi 19 a rodina si procházela poměrně dost těžkou situací. Bohužel i přesto, že se dali znovu Ole a Anna dohromady, úplně jim to nefungovalo, protože to soužití bylo velmi chaotické, spousta násilí, alkoholu. A rozhodně to nebylo dobré místo i pro výchovu syna. Podle svědků a podle sousedů, kteří několikrát zavolali policii, protože se v jejich domě děli opravdu evidentně dost hrozné věci, tak Anna, Ole i Peter často bývali pod vlivem alkoholu, často na sebe křičeli, často na sebe i fyzicky útočili. Anna údajně si měla postižovat, že jí několikrát její muž a občas i syn právě pod vlivem alkoholu fyzicky týrali. Existuje podezření, protože se k tomu samozřejmě nikdo úplně přesně nepřizná se všemi detaily, ale podezření a hlavně ty informace podle forenzních důkazů vypadá to, že situace začala hádkou. Všichni byli pod vlivem alkoholu, včetně Anny, a ta právě, protože byla pod vlivem alkoholu, vzala do ruky nůžky a údajně se měla snažit násilím ostříhat dlouhé vlasy svému synovi. Peter mimochodem nosil dlouhé vlasy celý život prakticky. Tato hádka přešla do fyzické potyčky mezi Petrem a Annou a Peter měl Annu přemoci a měl jí zardousit. Když Peter zjistil, že jeho matka nedýchá a je mrtvá, tak mu otec pomohl se těla zbavit. Naložili matku do auta, do kufru, zabalili ji do igelitových sáčků nebo do igelitových pytlů, dali ji do kufru auta a odvezli ji téměř přes celou Severní Karolínu až k pobřeží do města Buxton. Tam její tělo pohřbili na písečné pláži nedaleko majáku na Cape Hatteras. 1. listopadu v roce 1991 tělo našli náhodní kolem jdoucí, kteří se procházeli právě po pláži, protože bouře a vlny tak odkryly právě to pohřbené tělo Anny. V této chvíli policie netušila, čí to tělo je, a začalo pátrání, prohledávání samozřejmě všech těch zpráv o pohřešovaných osobách. A právě díky tomu, že německá rodina Anny, která se jim nějakou dobu neozývala, tak zprávu o pohřešování Anny sepsali. Díky tomu policisté po 4 měsících, kdy se snažili identifikovat to tělo, 20. května v roce 1992 úspěšně identifikovali to nalezené tělo jako Anne Lundin. Tím pádem první, co vždycky se jde za partnerem, popřípadě za rodinou. Ale Ole ani Peter nebyli úplně jednoduše k nalezení, protože oba dva se zbalili prakticky i hned po té vraždě, zbalili se a odstěhovali se do Kanady. Ovšem 6. června v roce 1992 v Kanadě v hotelovém pokoji byli zadrženi a byli vydáni zpět do USA. Peter se nakonec k tomuto činu přiznal, i když nechtěl úplně říct žádné detaily. V červenci v roce 1993 byl Peter Lundin odsouzen k 20 letům vězení v Dare County. Jeho otec také stanul před soudem a jako spolupachatel byl odsouzen k 2 letům vězení. S tím bylo samozřejmě spojeno to, vzhledem k tomu, že to byli danční občané, že po skončení tohoto trestu budou oba dva deportováni zpátky do Dánska. Peter dostal 20 let, což se mu samozřejmě moc nelíbilo, odvolal se proti rozsudku a nakonec mu byl jeho 20-letý trest snížen na 15 let 16. února v roce 1996. Produkce TV2 na Lundina přišla víceméně náhodou, když si procházeli noviny a právě se tam dočetli o mladém dánském občanu, který údajně zavraždil svoji matku a sedí
ve vězení v Severní Karolíně. Skontaktovali ho a Peter s tím souhlasil, protože jako spousta jiných i on je velmi, velmi narcistický a tak si užíval tu slávu a to, že by se z ní mohla stát mediální hvězda. Když došlo na ten rozhovor, byl to i ten klasický rozhovor, který můžete vidět v jakýchkoliv televizích, když mluví třeba s nějakými vězni nebo tak, samozřejmě, že v té místnosti s ním byl i bachař. Lundin vypadal jako velmi takový sofistikovaný muž, který ví, o čem mluví, ačkoliv ta témata, která dost často říkal, byla taková trošičku zvláštní, protože Lundin velmi často při těch rozhovorech tak začal prezentovat svoji poezii, začal se prezentovat jako hudebník, který hraje na kytaru, skládá své vlastní písničky, ale pak začal mluvit i o takových zvláštních věcech, jako co se děje s lidmi po smrti a že vlastně se mu líbí a že schvaluje sadismus a vlastně agresivitu u lidí a podobně. Ty řeči začaly být takové trošičku zvláštní. A jako kdyby to nestačilo, jako by to mělo poznést ještě to celé jeho představení, polovinu obličeje si nabarvil na černo. A upřímně stalo se to jednou z takových ikonických obrazů Petra Lundina. Ten obličej nabarvený na černo a na bílo, tak měl symbolizovat právě to zlo a dobro. A na toto téma tam prostě rozvíjel nějaké své teorie. Zajímavé bylo, že po odvysílání tohoto pořadu renomovaný švédský psychiatr a profesor tak dal Lundinovi jen na základě tady tohohle rozhovoru, který dal televizi, tak mu na škále vlastně jakoby těch testů psychopatů dal 39 bodů z možných 40. Tento dokument byl vysílán tedy na dánské televizi TV2, a to 14. prosince v roce 1994. A opravdu po tomto odvysílání, které samozřejmě viděla spousta lidí, se strhla lavina takových faninek. Lundin začal dostávat spousty a spousty dopisů od žen, které se do něj nějakým způsobem zamilovaly na dálku, které byly fascinované jeho výstupem a chtěli s ním navázat kontakt. Což samozřejmě Petrovi zase dělalo moc dobře, protože přesně takový on je. A upřímně řekla bych, že to byl jeden i z těch důvodů, proč vůbec souhlasil s tím, že v televizi vystoupí. Tenhle ten problém, v úzovkách problém, spíš fenomén, možná by bylo lepší, fenomén toho, že ženy z nějakého důvodu jsou prostě úplně jak mouchy na mucholapku přitahovány vrahy, muži, kteří znásilňují, kteří jsou agresivní, sériovými vrahy a podobně, je samozřejmě mnohem složitější a já nejsem žádný odborník, ale jenom co jsem o tom četla a určitě pokud sledujete více True Crime Stories a True Crime podcastu, tak jste se s tím 100% setkali. Stává se to bohužel častěji, než bychom chtěli, buďme úplně upřímní. Asi nejznámější případy jsou samozřejmě ty americké, takže veleznámý Ted Bundy měl veliké, veliké množství faninek. Některé ženy mají v sobě prostě zakořeněné takové ty základní pudy, že muž jako samec musí ochránit, dejme tomu, tu rodinu. A žena se nějakým způsobem cítí jakoby submisivní a chce mít vedle sebe nad samce. A už tak nějak úplně zapomíná na to, že ten člověk zabil dalšího člověka, a že, nebo že ublížil někomu dalšímu a že nemá problém ublížit i klidně jí. Tohle přesně se stalo i v případě Lundina. Došlo to až tak daleko, že v roce 1996 jedna z žen, které obdivovaly Petra a psali si s ním, se s ním dokonce vzala, i když ještě seděl ve vězení. Jmenovala se Tina. Lundin si neodseděl 15 let vězení, což vám určitě došlo, protože se to stává velmi často. Odseděl si sotva polovinu trestu. Hlavním důvodem byly přeplněné věznice v Severní Karolíně, takže veškeré vězně, kteří si odseděli prostě plus minus aspoň polovinu toho trestu, taky prostě propouštěli s tím, že tedy Peter Lundin musel opustit USA a byl deportován zpátky do Dánska. Tam už na něj čekala jeho nová žena Tina. Takže 4. června v roce 1999 za doprovodu čtyřčlenného policejního doprovodu byl Peter Lundin předán, nebo spíš odletěl letadlem do Kodaně. A tady nadchází taková chvíle, která později dánská policie a dánský systém to trošičku schytali od společnosti, částečně i od americké policie,
že vlastně nikdy nedošlo na to, že by si ho jakoby převzali na tom letišti policisté a že by Lundin byl brán jako kriminálník, protože byl to vlastně usvědčený vrah. Problém ovšem je ten, že ty vraždy se staly v USA a za ty vraždy byl odsouzen v USA a v zásadě si odseděl ten trest, který sice nebyl úplně celý, ale odseděl si ho. Takže když se dostal poté Lundin zpátky do Dánska, v Dánsku fyzicky nic neudělal, takže nemohl být nějakým způsobem prostě jen tak zavřený ve vězení, jenom protože v USA něco udělal. Je to hloupý systém, ale je to prostě tak. Takže vlastně, když dorazil do Dánska, tak byl jako každý normální dánský občan a těžko ho mohla policie za nic prakticky sledovat, po případě někde registrovat nebo i třeba zavřít. Takže samozřejmě Peter Lundin byl naprosto svobodný člověk v Dánsku, nastěhoval se do bytu ke své manželce Týně a její dceři. Přestěhovali se do města Molou. Sousedé a lidé, kteří znali Petra Lundina, ho považovali za člověka, který je sice jakoby na první pohled takový sofistikovaný, není vůbec hloupý, velmi dobře se učí nové věci, ale je poměrně takový možná trošku líný, nedojíždí věci až do konce a hlavně velmi jednoduše se rozčilí z nuly na sto. Navíc bylo potvrzeno, že Lundin, a asi myslím, že si to už se jako trochu táhl z toho vězení, když mu tam vlastně všechny ty ženy psaly, jak ho strašně obdivují a milují, tak se začal velmi zajímat o další ženy, moc mu monogamie nic moc neříkala a cítil se asi nejlépe ve společnosti žen a vyhledával velmi často jejich společnost, včetně samozřejmě sexu, což ho vedlo velmi rychle z klasického vztahu do světa prostituce. Na podzim v roce 1999, stále ještě žije, tedy v bytě s Týnou a její dcerou, bohužel dochází k domácímu násilí. Týna ale na druhou stranu byla natolik dobrá, že se rozhodla milého Petra vyhodit z domu. Takže ho vyhodila z jejich bytu a on se vlastně objevil na dlažbě. Nějakou dobu bydlel v takovém domově, teoreticky útulku pro muže, v kodaňské části Nerbro. Ta část, nebo minimálně ten útulek pro muže, nebyl moc daleko od, nechci říct vykřičené čtvrti, ale od takové čtvrti, ve které byl i nevěstinec, kam velmi často chodil. Tam se seznámil se svou další spolubydlící lomeno partnerkou jménem Marien Pedersen. Marie byla tedy prostitutka, taky neměla vůbec jednoduchý život, jako drtivá většina prostitutek. Marie bylo 36 let, byla v předčasném důchodu, byla to vdova. Její manžel, předtím než jí zemřel, byl malíř pokojů a spolu si zařídili oficiálně masážní salon, který v zásadě nebyl nic jiného než takový malý, jak to říct slušně, nevěstinec, kde mimochodem Marie pracovala už předtím. Neměli tedy moc peněz a už od začátku žila v takové dost, bych řekla, špatné části společnosti. Navíc trpěla psychickými problémy a byla alkoholička. Z toho předchozího vztahu měla dva syny, Denise a Briana. Denisovi bylo 12 a Brianovi 10. Všichni tři žili v malém bytě v kodaňském předměstí Rove. A netrvalo moc dlouho poté, co se tedy seznámil s Petrem Lundinem, kdy spolu začali chodit neoficiálně, hlavně se stali milenci a Peter, protože neměl kde bydlet, tak se nastěhoval k Marien. Mimochodem, mezi tím tak nějak jako by zapomněl říct, že žije s Týnou, jakože má manželku Týnu, což Marien jako by úplně nic neřekl. A navíc, i když měl už ten vztah s Marien, bylo to jako by víceméně oficiální, nějak mu nevadilo mít vztah s dalšími ženami. Co si myslím, že je taky poměrně důležitou informací, takovým malým střípkem do toho velkého pucle, je, že v době, kdy se Peter s Marien seznámil, byl ve velmi špatném duševním stavu, protože údajně začal Peter používat anabolické steroidy, tak ty jeho agresivitu ještě zvýšily. 16. června v roce 2000, což bylo mimochodem poslední den, kdy viděli Marien a její dva syny lidé z okolí živé, se všichni zúčastnili školního večírku.
Ze začátku to všechno vypadalo v pořádku, oba dva, Peter i Marianne, se k sobě chovali normálně, byli prostě klasický pár. Jenže jak ten večer postupoval, tak lidé, co tam byli další hosté toho večírku, tak si všimli, že se k sobě začínají chovat docela zle, že se spolu hádají a trošičku ji postrkují a bylo to čím dál horší. Nakonec se rozhodli, že Peter i Marianne tak odejdou, samozřejmě s těmi chlapci, odejdou domů o něco dříve z toho večírku. Hádka pokračovala údajně, tady už opravdu máme jenom zase forenzní důkazy, po případě to málo, co Peter nakonec řekl při výsleších. Hádka pokračovala i v autě a pokračovala částečně i doma. Oficiálně byla Marianne a její dva synové prohlášení za nezvěstné až 3. července v roce 2000, a to kvůli tomu, že měla ještě nevlastního syna, který se jí snažil dovolat. Ať jí, nebo tedy těm dvou chlapcům, a ani jednoho z nich nebyl schopen se s nimi spojit. Byl natolik znepokojený, že se vydal do bytu Marianne, kde chtěl zjistit, co se děje. A když tam přišel, tak našel pouze na dveřích nalepený papírek v takové prý lámané dánštině, který psal, že odjeli na dovolenou. Jediný, kdo zůstává doma, je Peter, který jim má po dohodě, kterou jsme si mezi sebou dohodli, že jim má vymalovat byt. To měl být oficiální důvod, proč se Marianne ani chlapci neozývají nikomu. Samozřejmě, že ten její nevlastní syn nebyl úplně moc naivní, navíc říkal, že ta dánština tam byla taková trošičku lámaná, což Marianne byla rozená dánka, tak proč by psala tak divně. Nelenil a jel tedy na policejní stanici, aby oznámil, že si myslí, že jeho nevlastní matka a její dva synové jsou nezvěstní. Policie započala vyšetřování a opět, jako vždy, jedno z prvních věcí, jde za partnerem a samozřejmě si zajistí domovní prohlídku, povolení k domovní prohlídce a prohlídne si ten byt jako takový. Policie údajně, když tam vešla dovnitř, tak zjistila, že dům je v takovém poměrně dezolátním stavu, že je tam docela nepořádek. Když mluvili s Petrem, ten jim tvrdil, že vlastně to, co je na těch dveřích, je pravda, že Marianne spolu se svými syny odjela na dovolenou, že se domluvili, že Peter zůstane v tom bytě, bude ho tedy jakoby hlídat ten byt a také, že tam mezi tím vymaluje. Nicméně policii tohle to úplně moc nestačilo, protože když prohlíželi ten celý byt, včetně sklepu, tak si velmi rychle všimli, sice ne úplně moc, ale krvavých stop různě po bytě, včetně zvláštního zápachu ve sklepě. A každý normální policista ten zápach dokáže velmi rychle rozeznat, že to byl prostě zápach, taky ten mrtvolný zápach. 5. července v roce 2000 byl oficiálně Peter Lundin zadržen. Byl obviněn z vraždy a byl 4 týdny zadržován. Mezitím s ním policie samozřejmě mluvila. Při výsleších několikrát změnil svoji výpověď, což bývá poměrně dost časté, pokud někdo lže. Takže jeho první verze, zase je ta původní, byla, že Marianne a chlapci odjeli na dovolenou a že nic o nich neví. Když ho policisté konfrontovali s těmi forenzními důkazy, s tím, že bohužel ve sklepě nalezli pilu a sekeru, které oba nástroje na sobě měly zbytky lidských tkání. Když nebyly těla, bylo potvrzeno forenzními důkazy, že došlo k vraždě a k rozřezání těl. Konfrontovali Petra s touto informací, s těmito detaily, které mají, a Peter změnil svou výpověď. Tvrdil, že v noci mezi 16. a 17. červnem v roce 2000 uslyšel ze sklepa křik. Ve sklepě našel bezvládná těla obou chlapců, měla je údajně pobudat sama Marianne a ta sama ležela vedle nich v bezvědomí po požití drog. Tady tvrdí Peter, že se na Marianne natolik naštval, že po ní skočil a začal jí bít a byl jí tak dlouho, až vlastně zemřela, takže ji ubil k smrti. A když se ho samozřejmě policisté zeptali, proč prostě jednoduše nezavolal policii, když tam tu Marianne našel s chlapci, tak jim řekl, že věděl, že vzhledem k jeho historii, tedy k tomu, že zavraždil svoji matku, že by mu policie nevěřila. Rozhodl se proto, že se musí těl zbavit. A samozřejmě je jednodušší se zbavovat rozřezaného těla než toho celého, proto se rozhodl použít úhlovou brusku a sekeru, aby těla rozřezal na menší kousky, zabalil do pytlu a poté je vzal do auta a rozvážel po různých místech a vyhazoval prostě do kontejneru.
částečně tuto výpověď potvrdili forenzní důkazy. Protože forenzní důkazy potvrzovaly, že minimálně jedno z těch těl bylo rozřezáno ve sklepě a některá těla mohla být rozřezána v garáži. Našly se tam stopy krve, našly se samozřejmě ty nástroje, které měly na sobě ty zbytky tkání, ale problémem bylo samozřejmě chybějící těla. To, že je rozvážel a házel do kontejnerů různě po městě, samozřejmě dost stížilo to celé vyšetřování, protože policisté i přesto, že opravdu projížděli všechna místa, všechny skládky a prošli opravdu spousty a spousty odpadků, nenašli ta těla, ani ta části těch těl nenašli nikdy. Takže vlastně nemohli ani říct, zdali, když Peter tvrdí, že chlapci byli pobodáni, zdali je to pravda či nikoliv. Peter nakonec změnil svůj výpověď ještě jednou. A tady nadchází taková ta chvíle, zdali je to opravdu tak, jak se to stalo, po případě, jestli je pravda někde uprostřed, protože jsou samozřejmě i lidé, kteří věří tomu, že Peter byl pod tlakem policie a že toho víceméně policie trošičku zmáčkla, aby se přiznal k něčemu. Bez těch těl je to vždycky trošičku problém. Na druhou stranu, myslím si, že tento popis událostí, které budou následovat za chviličku, mi přijde až nejlogičtější a v kombinaci s těmi steroidy, s jeho povahou a s tou hádkou byla tu noc, kdy jak Marianne, tak i oba chlapci zemřeli. Přijde mi to jako největší pravda. A tentokrát popsal tu situaci teoreticky tak, jak byla doopravdy. Tvrdil, že se s Marianne pohádal, protože Marianne údajně měla telefonovat s jiným mužem a měla s ním přes telefon flirtovat. Myslím si, že to byla spíše eskalace té hádky už z toho školního večírku. Nicméně tohle uvedl on jako důvod, proč se s ní začal hádat. Začal se s ní hádat tedy, hádka eskalovala a eskalovala, přešla k fyzické potyčce, mimochodem velmi podobně, jako se to stalo s tou jeho matkou. Mělo se to všechno udát v ložnici, kde se Peter na Marianne vrhnul, začal jí bít a začal jí rdousit. V tu chvíli oba dva chlapci vyběhli do té ložnice k matce a snažili se bránit svou matku před Petrem, takže ho prý údajně kousli, vskočili mu na záda a podobně. Peter zlomil vaz Marianne a poté se vrhl na oba dva chlapce, kterým prý vaz zlomil taktéž. Takže si předpokládám, právě v tuto chvíli uvědomil, že pokud je rozřežena menší kousky, tak se jich zbaví jednodušeji. Tuhle tu teorii podporuje i záznam z kamerového systému, protože 19. června v roce 2000 byl Peter Lunding zachycen, jak nakupuje v obchodě, kde nakupuje gumové rukavice, koupil si tam tu sekeru, plastové sáčky do odpadu, nebo plastové pytle do odpadu a čistící prostředky. Takže tohle byla ta poslední verze. Lundin uvedl později i při soudu, že se víceméně domluvil s policisty během toho vyšetřování, hlavně během toho výslechu, že jim tedy popíše, co se stalo. Částečně jim popsal i to rozřezávání těl a jak se jich teda zbavil, ačkoliv ta těla bohužel nikdy policisté nenašli, tak prý se s nimi domluvil, myslím, že byl trošičku naivní z jeho strany, domluvil se s nimi, že se k tomu přizná, ale že nikdy nebude muset před soudem popisovat to rozřezávání. Soud byl naplánován na 5. března v roce 2001 a ještě předtím státní zástupce a prokurátor doufali, že se Lundin přizná k úmyslnému zabití, tím pádem by to nemuselo jít před porotu a před kompletně celý soud. Lundin se k tomu nepřiznal. Trošičku problémem byl fakt, že 12 porotců, kteří rozhodovali o Lundinově rozsudku, tak se nemohli vyhnout tomu, že by neslyšeli o tomto případě v médiích. Předseda jim dokonce přímo na začátku řekl, aby brali v potaz opravdu jenom to, co bude u toho soudu a zapomněli na to, co slyšeli v médiích. Peter Lundin tedy tvrdil u soudu, že nechtěl ani jednoho z těch tří lidí zabít, že nechtěl zabít ani Marianne, ani její dva syny. Tvrdil, že to bylo neúmyslné zabití, že jednal prostě v afektu, nicméně porotci mu to nevěřili.
A nejvyšší státní zástupce samozřejmě při své závěrečné řeči tak pronesl, že Peter Lundin tím, jakým způsobem ten čin udělal, je prostě nebezpečný společnosti a navrhuje doživotní trest. Lundinův právník dělal samozřejmě všechno, co mohl jako správný obhájce. Žádal porotu o 16 let odnětí svobody právě proto, že údajně to neudělal schválně a to rozřezávání bylo spíše defenzivní, kde se snažil zbavit těch těl a tak dále a tak dále. Navíc přirovnával tuto kauzu k jiné dánské kauze dánské lékařky Elisabeth Weover, která byla odsouzena na doživotí za vraždu milenky svého manžela a jejich dvou dětí. Ona je totiž na rozdíl od Lundina, tak je upálila. Což ten právník popisoval tak, že když se snažíte někoho upálit, jako žhářství, že je mnohem víc promyšlený akt, že si to musíte naplánovat dopředu a je to jakoby mnohem horší smrt, že jeho klient v úvozovkách jen jim zlomil vaz a poté jednal impulzivně, že vůbec nejednal jakoby v plánu, takže by měl dostat nižší trest než tato lékařka. Nicméně, nefungovalo to dostatečně, protože Peter Lundin byl opravdu odsouzen k doživotnímu trestu. Vzhledem k tomu, že tento celý soudní proces a ta kauza byla velmi mediálně pokrytá, byl to člověk, který byl rádoby slavný, tak samozřejmě se do toho začalo zapojovat více lidí z většího okolí, ze společnosti. Vedlo to až tak daleko, že v roce 2001 si bývalý boxer a mimochodem odsouzený pašerák jménem Mark Hulstrom s dalšími anonymními členy vytvořili jakousi skupinu, kterou pojmenovali Národní sdružení za popravu Petra Lundina a v zásadě žádali justiční systém Dánska, aby v tomto specifickém případě udělali výjimku a Petra odsoudili k trestu smrti. Takže Peter Lundin stále žije, stále si tedy odpikává doživotní trest a stále překvapivě, stále ještě se najdou ženy, které se s ním dopisují a které nějakým způsobem zaujme tento muž. Těch manželek, mimochodem, nebo těch obdivovatelek a popřípadě manželek, měl více než tu Týnu, o které jsem se zmiňovala vlastně ještě v USA, když seděl ve vězení, protože i během toho svého trestu, který si momentálně odpikává v Dánsku, tak si našel hned několik partnerek. 29. září v roce 2008 se oženil s další ženou jménem Marianne Poulsen. Mimochodem Marianne si s ním psala už od svých 15 let. Četla jsem rozhovor s ním, byla údajně jim úplně posedlá, prostě hrozně jí zaujal a dobře psal, byl takový výřečný, několikrát ho samozřejmě navštívila ve vězení a nakonec si ho ve vězení i vzala. Nicméně tento sňatek trval asi 11 dní, poté si asi uvědomila, že to nebyl úplně nejchytřejší nápad a podala žádost o rozvod. Jeden z důvodů, který udala, jakož proč se s ním rozvedla, byl hlavně fakt, že Peter udržoval další vztahy, i přesto, že vlastně byl oficiálně ženatý s ní. A poté v roce 2011, zatím jeho poslední sňatek, 26. května v roce 2011 si vzal další ženu. Žena se jmenuje Bettina Brands. A s ní měl vztah už od roku 2009. A ten vztah mimochodem skončil rozvodem v roce 2017 a spolu mají syna. A pár takových zajímavostí z Lundinova života, hlavně tedy ve vězení. Poté, co byl zadržen v dánském vězení, tak byl hned několikrát napaden svými spoluvězni. V roce 2000 byl napaden železnou trubkou, která mu měla zlomit nos. A v roce 2002 ho napadlo hned několik vězňů pánví. Mimochodem, Peter Lundin hrozně rád, asi se nudí v tom vězení, protože hrozně rád podává žaloby, k těm se dostaneme za chvíličku taky. Jedna z těchto žalob byla právě proti svým spoluvězňům, po kterých vyžadoval odškodné 10 000 dolarů. 16. dubna v roce 2002 mu soud přiznal náhradu ve výši 510 dánských korun. A mluvila jsem tedy o útocích na Lundina. Samozřejmě ve vězení, bohužel, ať chceme nebo ne, kvetou obchody s drogami. A vzhledem k tomu, že Peter měl s drogami a s jejím prodejem zkušeností již z mládí, pokračoval v tom i během svého trestu ve vězení. 21. srpna v roce 2006
byl odsouzen k dalším 40 dnům vězení, ačkoliv to zní trošičku směšně, vzhledem k tomu, že má doživotní trest za to, že u něj našli 92,7 gramů konopí marihuany. V roce 2012 byl znovu odsouzen a bylo mu přidáno dalších 10 dnů vězení za to, že v roce 2011 u něj našli určité množství amfetaminu a opět marihuany. Aby toho nebylo málo, aby to udělal všem strašně složitější, hlavně mě, když se snažím vyslovit ta dánská jména, Peter Lundin vlastně není Peter Lundin momentálně, protože si třikrát změnil jméno. V roce 2011 si změnil jméno poprvé na Niels Schaffner. Později si však jméno změnil znovu, tentokrát na Bjarne Skånborg. Mimochodem, kdybyste si chtěli něco přečíst od něj, tak napsal knihu, která se jmenuje Zpověď vraha a ta má pojednávat o jeho dětství, dospívání a o jeho vztahu s matkou. A než se s vámi rozloučím, tak zmínila jsem, že momentálně se asi Peter Thomas docela se nudí asi ve své vězeňské celé, protože každou chvíli někoho žaluje. Většinou kvůli pomluvě nebo něčem takovém. Takže mám tu hned několik žalob. První z nich i byla žaloba proti novinářům obecně, protože se mu nelíbilo, že v dánských novinách Information, předpokládám jako Information, tak ho novinář ve svém článku popsal, i když nepřímo, jako psychopata, protože napsal přesně, já to budu citovat, když je to přeložené, v zásadě nejsme klinickými psychopaty v kategorii Peter Lundin. Tím chtěl víceméně říct, že Peter má kategorii sám o sobě a že jen tak někdo se nedostane na jeho úroveň. Ten celý článek byl o něčem úplně jiném a tohle byla v zásadě jediná věta, ve které zmínil Petra. Petrovi se to nelíbilo, tak ho žaloval. A žaloba byla vyřešena u soudu s tím, že tato věta byla víceméně jenom obecná a vzhledem k tomu, že žalobce, tedy Peter, je psychopatem, tak vlastně na tom není nic špatného na té větě jako takové. Poté se nebál žalovat přímo předsedkyni dánské lidové strany jménem Pia Kjærsgaard. Ta totiž v nějaké raní, takové té snídaně znovu a podobně, v raní relaci prohlásila o Lundinovi, že je tak strašně bezcitný, jak to jen jde. Zase takový volný překlad. A on ji tedy v únoru 2009 žaloval za pomluvu a chtěl odškodnění 100 000 dánských korun. Soud v roce 2010 tuto žalobu zamítl, nic mu nikdo platit nemusí. A další, zatím asi poslední žaloba, kterou jsem našla, tak byla žaloba proti dvou moderátorům dánského rádia. 28. února v roce 2014 Lundin zažaloval moderátorku Linu Gersten a moderátora Kima Lassena. Opět je to za urážku na cti. Tato zpráva měla popisovat Lundina jako někoho, kdo ve vězení pašuje haš. To se mu nelíbilo, protože tvrdí, že jeho a ještě další osobu tak tímto jakby pošpinili na cti, že nic takového neudělali, i přesto, že byl za ty drogy ve vězení od několikrát odsouzen, že? Tentokrát Lundin požadoval náhradu 25 000 dánských korun právě za tu urážku na cti. A předpokládám, že už asi víte, jak ten soud dopadl. Ano, nikdo nemusí Lundinovi nic platit. Naopak, a to je taková skoro až karma, Lundin a jeho tehdejší manželka museli do 14 dnů uhradit veškeré soudní výlohy, které mimochodem byly ve výšce 20 000 dánských korun. Což mně přijde fér, protože když někdo je doživotně odsouzený a nemá nic lepšího na práci, než zahlcovat soudní systém nesmyslnými žalobami, požaduje nesmyslné částky jako odškodnění, jenom tomu patří, že nakonec ty soudní výlohy musí zaplatit on. Takže tohle byl případ Petra Lundina, několikanásobného, čtyřnásobného vraha. Jehož případ byl velmi medializován. Bohužel je to právě jeden z takových těch lidí, kteří si užívají tu medializaci a hlavně i s tím spojenou tu fascinaci ženami. Což já osobně pořád tak nějak, já chápu ten princip, jak jsem ho popisovala, ale že některé ženské by si měly najít trošičku jiné a lepší idoly, upřímně. Já mám pro vás na příští týden nachystaného dánského motorkáře, což mě zaujalo natolik, že dělám celou vraženou mysl o něm. Nebude to rozhodně tak dlouhé jako Lundin, ale
To téma je takové zajímavé. Já vám moc děkuji za čas strávený dnes se mnou. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte mu dát like, napište mi něco do komentářů, pokud chcete. Sdílejte video s přáteli, pokud si myslíte, že za to stojí. Já se na vás budu těšit u dalšího videa příští týden. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!